Tam je strašná chvilka, on mě nechce nabít. A to nemyslím jako vysímačka k sobě. Holky. Tak jeden, kámo zeptat, jeden. A proč Piško, je to byla pínka? No právě, taky. Pojď tam chodit za nima, ne? No zbytek, kde to? Knedlo, ty náhbitá střelo. O, i když já bych radši kyselo. Počkej, otcu, to tvé vlhké čelo. A to, kdybys třeba otřelo. Jsme si zvedli, jako rychle šípy. Probrat tohle ubíjte. A nebych, kládemi, dneska žádné vtipy. Co pak? Nechceš šáhnout na slipy? Dráždíš, svádíš moje ladné tělo. Vidím, že tu bude veselo. Tak pojď, blíže, však pojď se, jedeš můj. Já tě zdravím, sladká gazelo. Uvážíme, kafe se pomůžete si krvé. Zapálíme, Zapínačekou. nebo radši páhnout na ty sneš. A pozor, a teď si na vás snu. Tak co? Je, se na vás. Já bych zůstal. Počkej, co? Nikdy není přesný ten název. Je. Rozpis. Hele, a tak. Záběr. Zůstal, letí na principy. No. Stejnak, nemám chuťku na tripy. Hned bych rozpíl všechny tvoje zipy. A prdel. Žádné. Jo!